O to, že covid přijde, musí nějak projít, takže to bude mít nějaké škody, to je bez debat úplně. Na tom se shodneme všichni, ale tady o tu minimalizaci těch škod a tady si musím teda neodpustit okomentovat dnešní vyjádření pana premiéra Babiše na televizi Prima, kde řekl, že jednak neostoupí, tomu věřím, to je bohužel smutná pravda, jednak, že je teda krizový manažer, tomu taky trošku věřím, poněvadž je to manažer, který nás uvedl do obrovské krize, tak to taky sedí. Ale to, že zachraňuje lidské životy, tak to není pravda. Tam je bohužel pravda opak. On to má celé na triku, sám se k tomu několikrát přiznal, on si vybírá svého ministra zdravotnictví a díky těmto krokům za celý rok té krize on přímo způsobil to, že zemřelo několik tisíc lidí zbytečně a navíc. Dá se říci a podložit, abyste měl, nechci říct konkrétní důkazy, ale abyste pro to tvrzení řekl, kolik lidí umřelo zbytečně, to, co říkal i pan docent Ton, že počet těch úmrtí mohl být menší, pokud by jsme jeli strategii i jinou strategii očkování. Stačí se porovnat se sousedními zeměmi, stačí se porovnat s Německem, který nějakým způsobem do té krize přišlo připravení. My jsme jako společnost přišli do té krize naprosto nepřipravení z různých důvodů a prostě teď reagujeme populisticky, nerespektujeme experty, děláme to prostě všechno víceméně špatně. Kromě jara, kdy jsme instinktivně zabrali dobře, tak od té doby je to bota za botou, chyba za chybou, je to prostě tragédie. A nevím přesný číslo, ale můžeme se bavit třeba o 30 až 50%, který tady jsou zbytečně lidi zemřeli. To je tragédie lidská a tady to by si měl někdo zodpovědět.